tohle je můj vlastní výherní automat na Mineru. Jackpot! Doteď všechny automaty v Minecraftu vypadaly tak, že tam byl dropper, tlačítko a pak z něj vypadl náhodný shulker box. Ale to je nudný. Tenhle automat je mnohem víc realistický, plnej komplikovaných resoun obvodů, má několik různých nastavení a hlavně vypadá fakt dobře. No a já vím, že tohle asi nebude ten nejvíc legální nebo morální biznis, ale je to cílený tady na bohatý hráče na Mineru, kterých už tady je několik a jsou jakože fakt hodně bohatý. No a myslím, že pomocí této bychom z nich mohli nějaký diamanty docela jednoduše dostat. No, uvidíme. Dneska ale budem stavět trochu jiným způsobem. Je to takový pokročilejší způsob, několik lidí už mě psalo, ať to vyzkouším, takže dneska na to konečně dojde. Potřebujeme vycraftit tuhle věc, schematy kanon, na který potřeba dispenser, dva iron bloky, dřevo a smooth stone, ok. Dva iron bloky máme, no dřevo třeba tady to a smooth stone, ten uděláme. Dispenser taky vycraftíme, ok, kámen by už měl být ready a máme to tady, schematy kanon. Jo, ještě potřebujeme jednu věc, tak schematic table ještě, takže dva smooth kameny, tak a tři slaby. Tak, teď si vycraftíme schematic table a máme všechno, co na stavbu v podstatě potřebujeme. Tady v tom schematic table dáme sem ten empty schematic, tady vybereme, co chcem a už to tam je napsaný automat.nbt, to chcem. Dáme vytvořit a ono nám to teďka vytvoří takzvaný schematic, neboli schéma té naší stavby. Teď je ta stavba v podstatě nahraná na tomhle papíře. Asi to nedává smysl, ale je to jednoduchý. Já už jsem tuhle stavbu postavil celou v kreativu, tak a vypadá přesně takhle. Okolo toho jsem takhle vyříznul svět a celou tu stavbu já jsem v podstatě takhle označil a uložil jsem si ji, jo, abych ji pak mohl v jakýmkoliv světě později postavit. No, ono stavět tak, to by bylo docela obtížný, normálně, takže tenhle kanon nám to značně ulehčí. Tak, zpátky na Mineru a tady vám ukážu, kde to postavíme. Bude to přímo tady. Pedro tady má zabranou úplně obří parcelu, jakože tohle jeho obchod, tohle má zabraný, takže mu bude muset trošku vzít, ale domluvil jsem se s ním, nebudem to vadit, když mu maličko vezmu, měl by to být jenom takhle tady ten roh a myslím si, že to půjde ještě zmenšit, takže to bude v pohodě. Ono to je docela velká stavba, přece jenom. Dáme sem teda ten kanon, do něj dáme tento schematik. Okay, schematik nejdřív musí být pozicován, výborně. Takhle to úplně nechci. Jo, potřebujeme ho otočit, rotate, takhle ho chcem. A ještě ho potřebujeme posunout teda. Takhle nějak by měl být, tak to zkontrolujem. Tady to sedí s tímhle blokem, to je dobrý, samozřejmě to bude zakopaný v zemi, musím to tady vykopat. Tady jsou stromy, jak to sedí tady vzadu. A jejde, tady to trošku zasahuje maličko, ale nezasahuje, no bude to hnedka narvaný u toho, ale to asi vadit nebude. Ještě bychom mohli posunout takhle o jeden blok, si myslím, trošku blíž k IKE, ať ušetříme místo. Takže takhle, to je podle mě dobrá pozice. Samozřejmě tohle ještě není postavený. Zatím to je jenom jako prostě vizualizace, že tím můžu projít. Nic tady není. Teď tady musíme vykopat obří díru pod tím. Já si ho tady nechám, bych věděl, kde přesně to musí vykopat. Ta díra bude, no, několik bloků hluboká, jo. 6 bloků hlubokou díru potřebujeme. OK. Tak to jdem vykopat. Krása, díra je vykopaná, ještě bych si tady možná udělal čestku a všechny ty věci pozbíral. Přece jenom nevíte, kdy se to může hodit. Tohle to bude jako, tohle to bude fakt velký. OK, takhle to je, teďka teda posuneme schematik směrem dolů. To je moc takhle. Krása. OK, to vypadá dobře podle mě, to se mi líbí. Tak, tady to pak maličko ještě odkopu, aby se tady Pedrovi vrátili k část toho pozemku. Ale jinak, to bude vypadat dobře tady. Tak a možná si říkáte, proč sakra stavím automat. No, je to trošku takovej, že jo, úplně ne, dobrý biznis, ale nějaký hráči tady na Mineru už jsou docela dost bohatý. Já jsem se díval na nějaký Galactusovo video a on má reálně farmu na diamanty, kde zabíjí nějaký ty cave creepery, ze kterých padají diamanty. Takže má hromadu diamantů. A myslím, že Marvex staví úplně tu stejnou farmu. Takže budou tady dva extrémně bohatý hráči. Plus i ostatní, jako jsou docela dost bohatý. Třeba i Pedro, nebo Maty, nebo i Gamer.
má hromadu diamantů z těch obrazů, co prodal. Takže kde jinde utratit hromadu diamantů než v automatu? Úplně velká šance na výhru tam nebude, takže snad to vydělá. A ještě jedna otázka. Možná se někteří ptají, proč sakra už konečně nestavím ten můj obří projekt, ten Minecraft minihrovej turnaj tady, který mám takhle tady. Tady to je toho součást, protože tady vyděláme diamanty a ty pak dám jako hlavní výhru tady do té minihry. Chci, aby to byla opravdu hromada diamantů. A přece nebudu těžit, budeme vydělávat, takže tohle dost pomůže. No a teď k tomu samotnému stavění. Samozřejmě, jako díru jsme vykopali. Teď musíme udělat ještě jednu věc, vycraftit. Clipboard se to jmenuje. Plank, papír a undesigned alloy. Takže zaletíme zpátky domů. Tady si vezmeme papír, plank máme a undesigned alloy. Krása. Máme clipboard. Zaletíme zpátky. Jo, ještě bych měl možná říct. Nějaký hráči jako se diví, že tady lítám na mineru, když jako lítání je v uvozovkách zakázaný. Řekl. A popravdě lítám docela často, zase jako nebudeme si tady kecat, ale hlavně lítám z mýho ostrova na spawn a zpátky, protože stejně bych se teleportoval tím mým zařízením a tady to je prostě o trošku rychlejší a lehčí pro mě. Takže je to prostě mnou točku, když potřebuji nějaký item rychle, ale když bych šel na větší dálku a vede tam cesta, tak nebudu lítat a pojedu radši na koni nebo poběžím pěšky. A taky někdy bych chtěl zavíst i vlakovou trasu k mému ostrovu, tady to je docela blízko, takhle tady by to šlo, takže až tam bude vlak, až tam povedou koleje, tak by se mohli jezdit vlakem, ale to je do budoucna, no. Takže lítání zakázaný není. Je to na každém hráči v podstatě, jak hodně se chce lítat a no, já jsem docela zvyklý z ultra hardcore, to je asi jeden z hlavních důvodů taky. Tak, teď clipboard sem, my potřebujeme schematic sem, teď nám to udělá materiál checklist a tohle je seznam všech věcí, které potřebuju na stavbu tady toho, které jsou v podstatě vevnitř. A jo, má to 10 stran, to jo, je toho docela dost. Tohle všechno teďka v podstatě potřebujeme pozbírat a dát to do čestek takhle k tomu kanónu. No, nebude to jednoduchý, je tady hromada těch create mod hejbátek. Takže letíme domů a jdeme se podívat, co všechno můžeme vycraftit. Jo, vlastně ještě. Neletíme domů, potřebujeme nakoupit jednu věc. Tady u Galactuse, nevím, jestli to prodává. Jo, prodává to. Advanced Item Collector. A jaká je sakra cena? Všechno je pojmenovaný a tohle jediný není. Kolik se za to platí? Dám 10 diamantů, no to není zas tak drahý. Menší chyba u Galactuse, tak to vezmeme za 10. To je asi odpovídající. A Galactus mě už jednou okradl ten sapling, takže jemu za stolik peněz nedlužím. Začneme od začátku. Máme teda jednou Advanced Item Collector. Krása, já to začnu tady dávat do batohu. Tenhle je prázdný a velký, tak to tam dáme. Bum. Co dál potřebujeme? 27x analog lever. To se sakra kraftí, jak to jsem tady ještě nekraftil. Undesigned casing a stick. Tak to je easy. Ty, ok, teďka jedu. Tady to je továrna. Ok, tady to je hrozně dobrý způsob. Já jsem položil logy. Nejdřív je oříznu, pak na to hodím ten undesigned a mám ten blok, co potřebuju. Tak a jsme dole. Krása, máme jich 48. Tohle si vyndám z ruky. Uděláme teda sticky. Kolik jich potřebuji? 27. Jo, tady je taková ta páčka, kterou můžete nastavit libovolně. Teďka je na max, teďka ji posunu na druhou stranu. Teďka stojí v podstatě rovně. Zajímavý. Ok, dáme do baťůšku. A co dál? Co je dál na seznamu našem? Já to můžu tady odškrtávat takhle, že už to máme. Tak si to odškrtnem. Jako profesionální prostě stavitel. Tady to už není žádný prostě plácání bloku jen tak. Tohle to už je ten profesionální způsob, jak se to dělá. 57 birch planků. Nevím, kde najdu. V mém dřevo obchodě. Silver Birch si vezmem, 64, proč nedáme si rezervu, odškrtneme, dáme do baťušku. Black Concrete, 4x, ten bych měl mít někde, tady já na stavby používám, takže ten jenom vezmem z čestky. Black Concrete, 1, 2, 3, 4, odškrtnem, dáme do batohu. Krása, teď potřebujeme Block of Brass, 132x. Nevím, co znamená, jako 0 plus 2 plus 4, jo, 2 stacky plus 4, já už to chápu, co to znamená tady to číslo. Potřebuji 9 brass ingotů, brass ingot se dělá ze zinku a z kopru. To je blbý. Zinku máme hodně, zinek se prodává na spawnu, to je v pohodě. Ale kopr nemám žádnej. No, tak jdeme těžit. Ok, tahle ta kejvka vypadá dobře a jdu si fakt jenom pro kopr. Možná i ten zinek bych si vzal, ale jo, tohle je zinek, krása. Ok, myslím si, že tolik kopru bude asi stačit. To byla za rychlovka, na toho kopru získáváte docela hodně. Teďka přichází ale další problém. My tady to všechno musíme nějak vypálit. Tady ten větra, když fouká přes oheň, tak si myslím, že dokáže vypejkat věci. Tak schválně, jak rychle to vypeče. Ne, a já potřebuju raw crushed copper tam dát, takže tady z toho se nic nestane. To potřebuji nejdřív crushnout. Oh, tohle bude komplikovanější, než jsem si myslel. Drtící kolo, ok.
do tvaru 3x3 a pak okolo, OK. Tohle všechno odkopu. Semka dáme tohle. Snad to takhle bude fungovat. Takže teďka dáme andesite alloy takhle dokola všude. Overstressed moc rychle. Už se něco děje? Že by to fungovalo? Nevím, ale vypadá to, že jo, vypadá to, že jo. Dává se ho dohromady. Funguje to. Dvě crushing wheel, krása. Teď to se bude muset teda nějak zapojit. Si to uděláme jenom dočasně. Se točí na blbou stranu, ne? Jo, nastačilo změnit směr. Dobrý, už se točí proti sobě, takže teď, jakou můžu dát maximální rychlost, se podíváme ještě. Výborně, 64% jedem, 92% výkonu, 99% výkonu. Hodíme to tam? Okej, okay, jestli se to teda nadrtí, schválně. Něco se děje? To se točí hrozně rychle, pane bože. Myslím si, že tam, kdybych spadl, tak mě to dá damage, ne? Máme to. A X pistol jsou. Tak tam naházíme všechno, ty jo. To je dobrý. Můžeme to hodit víc. A mezi tím to můžeme dát semka vypalovat. Ne, ono to teďka jde na druhou stranu, ono to vcuculo do toho ohně. Ale ne, menší chybička. Tak už jsem to opravil, aby se to točilo správným směrem. Nice. Takže teďka už by to nemělo vcucnout do toho ohně. Tak to tam všechno hodím. Čoudí se z toho, tyjo, jak jste melína, tak uvidíme. Tady toho máme teda hromadu už. Vypejká se to, já tady to můžu už vlastně odpojit. To pak tady, když tak zapojíme znova, kdyby bylo potřeba. A uložíme to všem do čestky, teďka to teda můžeme zrychlit. Maximální výkon už to mám vypečený, no nádhera. Schválně, jak rychle to bude. Celý stack tady toho, jak rychle se to vypeče. No ok, to bylo asi 30 sekund. Tam hodím třeba 4 staky. Mezi tím, co se to tu dělá, zkusíme zapnout toto. Jestli se to nebude teda moc zatěžovat. Dobrý, nezatěžuje to, ok. Takže můžeme míchat a zároveň vypejkat. Takže teď jdeme vařit. Oh, what, on je modrej? Ten blaze dole. Dobrá, jsem podpálil tady oheň nějakým modrým tím. Bum a bum. A jdeme vařit teda. Brass ingot už tam je 4x. Krása, tady máme vypečeno. Já možná, když tam toho hodím úplně hromadu, tak ono to bude za stejný čas. Tak schválně, tam naházím teda. Jakože fakt toho jsem tam hodil teďka hromadu. Teď to čoudí všechno černě. Tak schválně. Bum, máme to, tak to je. To je hrozně dobrý způsob vypejkání reálně. Tohle by mě trvalo aspoň tak 10 minut všechno vypít v peci. A tady to mám prostě za 30 sekund všechno najednou. To je brutálně dobrý, tak to naházíme sem. A zaletím teda koupit ještě nějaký zinek. Tady to je asi ta nejtěžší věc na celý té stavbě, jako na získání. Takže jak na tady to bude mít hotový, tak na tom budem dobře. Tak za 5 dia. Skoro jsem to vykoupil. No, jo, je toho potřeba hodně, ale tenhle blok vypadá fakt dobře. Je to drahý, ale vyplatí se to. Tak já to tady všechno uvařím a pak už to snad teda bude moc očkat. Na našem seznamu. Tak máme 2 staky a 4 bloky mosazy. Tohle to vyhodíme, tohle to tam dáme. Takže od 5 a konečně to máme za sebou. Další věci na seznamu jako diamond bloky a gold bloky jsem získal úplně jednoduše. Ty jsem jenom vzal čestky a uložil jsem je do pracovního batohu a pak už to jelo docela rychle. Vykraftil jsem mosazný trapdory, 4x tyhle podivné cedulky, kotlík, čestky, trubky, spojku. Vykraftil jsem taky hromadu dalších create věcí, no a můj batoh byl plný. Takže jsem zaletěl na spawn, dal jsem to tam všechno do čestky a teď máme batoh. Krásnej. Takže pokračujeme dál. Jsme na straně 6 z 10, takže to vypadá docela dobře. Potřebujeme polished andesite 139x. To nemáme, to musíme jít natěžit. Tady je moje takzvaná díra na těžení kamene, která je zatopená u všem, ale to nevadí. A můžeme vzít vlastně tady to, můžeme vzít diorit a z něj pak vykraftíme andesit vlastně. Že vezmeme hromadu dioritu a teďka z toho jednoduše jenom vykraftíme hromadu andesitu. Nádhera. Takže polished andesite můžeme očkrtnout. Teď je na řadě power ledge. No tak tohle jsem ještě v životě nekraftil. Tak jo, takže tam dáme páčku, redstone torčku a redstony. Krása, 2, 3. Můžeme odškrtnout. A jdeme kraftit další věc, power rail. Krása, to bylo jednoduchý. Teďka pulse extender. Na to musíme semka hodit mosas. Tady z toho udělá placky. 1, 2, 3. Odškrtneme si celou stránku a můžeme jít na další. Poslední 3 stránky. Na poslední stránce jenom jeden žlutý konkrét, takže to nepočítám úplně. Takže už to finšujeme a reálně. Tady na tom je těžký jenom získat všechny ty věci. Pak ona se to postaví úplně samo pomocí toho kanónu, že to vůbec nebude muset stavět. Plus repeater. OK, to je podobný. Tak, máme jich 16, odškrtávám, dávám sem. Radial chassis. Tak tohle se kraftí sakra jak. Odškrtávám redstone komparator, konečně něco jednoduchýho, něco co znám. Bum, máme hotovo. Další na řadě redstone. Jenom rozkraftíme pár bloků, dáme ho tam přesně. Redstone lampa. A na tohle bude muset zaletět do nedru, protože glowstone rozhodně nemám. Takže vzhůru do nedru.
15 glowstoneu, odškrtnout doba toho, takže odsaď mizím pryč. Že na redstone link teda potřebujeme brass casing a redstone torch. To uděláme jednoduše, už na tady to mám strategii, tohle do druhé ruky, tohle sem. Teď se tady postavíme věž a teď jedem dolů. Jo, oni se kraftí po dvou. No, okej, tak jsem mohl ušetřit, mám jich 64. Maličko víc, než jsem potřeboval, ale nevadí. Tady se hodí úplně na všechno. Poslední věc na téhle stránce je redstone repeater. 12krát, to máme. To poslední dvě stránky. Redstone torch 12krát. Easy. Boom, máme shaft. 27krát. Máme. Nádhera. Tak bum, celý seznam je odškrtanej. Nevěřím tomu, ale máme hotovo. Teď, aby jsme mohli začít stavět, tak potřebujeme gunpowder. Ten se dá semka a to funguje v podstatě jako, no, palivo pro ten kanon. Takže jdem zabíjet creepery. To už je poslední krok a pak můžem konečně začít stavět, jo. Dost se na to těším. Už před očima mám prostě tu hromadu diamantů, co to snad viděla. Uvidíme. Tak jo, a kde jsou creepříci? Možná, že byl tady. Já vždycky, když jsem je zabíjel, tak nejlepší je zabíjet pouštní creepery. Počuvaj, kde jsou ti creepři? Tady není žádnej. Ten Enderman má něco na sobě. Počkej, by se mohli zabít. Pojď sem. Ah, nedroplo to z něj. Tak jo, ale zpátky ke creeperům, sakra, ty potřebuji, mám 4. Slunce vychází a máme 28 gunpowderu. Snad to bude stačit. Já si myslím, že mám to zase jako tolik. Tady toho střelního prachu nepotřebuje, že to je jenom tak jako spíš symbolický. Takže uvidíme. Tak schválně teda. Ready? Start. Už to jede, už to jede. Ten kanon střílí prostě ty bloky tam, kde mají bejt. Začíná to asi od spoda. Jo, tady už na to můžu stát, hele. To je dobrý, tady už to je hotový. Teď už mi stačí jenom tady v IKEA si koupit židly. Sednem si, vyvalíme šunky a jdem se koukat. No, okej, okay, už se to negličuje, je to všechno postavený. No jo, ale nějaký věci ještě potřebuju nastavit, jak tak koukám. Ale jinak to vypadá všechno dobře. Asi nemám cenu vysvětlovat, jak tohle funguje. Prostě to funguje. Jenom práce, ale ještě hotová vůbec nebyla. Musel jsem všechny redstone obvody zkontrolovat, jestli jsou správně zapojený, přidat tam několik speaker bloků, do nich napsat zprávy, které chci, aby to pak říkalo v chatu, když hráči něco zmáčknou. Taky jsem upravil několik redstone obvodů, protože jsem zjistil, že úplně nefungovaly tak, jak bych si představoval. Přidal jsem k automatu i několik důležitých detailů, jako třeba tady tu knihu, kde je všechno popsaný, jak to všechno funguje, anebo tohle vysvětlení, kolik hráči můžou vyhrát diabloků. Ve finále myslím, že se to ale všechno vyplatilo, protože tenhle automat vypadá fakt dobře. Já vám teda ještě to tady ukážu. Tady se to točí, že jo, tady jsem přidal speaker bloky, které tady nebyly. Tady máme speaker bloky, které hráčům oznámí, že vyhráli jackpot, nebo třeba střední výhru, anebo malou výhru. Je tady také, že hráčům došly spiny, je to tady všechno krásně ozvučený. Máme tady i note bloky, speaker bloky. To ukážu ještě, ale nejdřív se zajdem podívat do spodní sekce. Tady je systém na počítání, kolik mají hráči spinů v podstatě. No, je to hodně komplikovaný. Asi tady budu všechno vysvětlovat, jak to tady všechno funguje. Ale hlavní je, že to prostě funguje. Tady je informace. Vítejte u výherního automatu. Hrajeme o mega jackpot. Když hráči vyhrajou 3x po sobě klasický jackpot, tak vyhrajou dohromady 64 diabloků. Ještě extra, takže to je prostě tady ta hlavní výhra. Tak a tady je nějaký info o mega jackpotu, tak aby prostě hráči byli informovaní. Je to fakt promakaný. Když tam hodíme diabloky, sledujte tohle, spiny se nahrávají, čekejte. A ještě bych měl asi říct, že samozřejmě cílem tohoto videa není nijak propagovat gamblení nebo automaty. Tohle to dělat rozhodně jenom v Minecraftu. A kdokoliv se na tomhle automatu zahraje, tak zjistí, že tady přijde o všechny svoje diamanty, že to úplně není dobrý způsob vydělávání, si myslím. Že automat není úplně nejférovější pro hráče, férově je jenom pro mě, pro toho vlastníka. No, takže tak. Ukážu vám ještě, jak to funguje. Máme tady 12 spinů. Je to takhle krásně pomocí tady toho bloku, který ukazuje čísla. A teďka, když já dám zastavit, tak tady můžeme si zastavit políčka. Teďka nám nic nepadlo, že jo, tak to musím roztočit znova. Kámen, diamant, ok, no to už nic nepadne. Zkusíme dát jackpot, diamant, iron, ok, to je dobrý. Iron je třetí nejvyšší, 6 diabloků můžeme vyhrát. Ne, ok, tak nevyhrajem. Pokud se vám nechce mačkat tlačítko na zastavení, tak můžete využít autospin. A to jenom stačí zmáčknout jedno tlačítko a pokud se vám to samo zastaví. No ale nic jsme nevyhráli teda, docela bída zatím. Iron, iron?
Škoda. No, takhle víceméně to nějak funguje. Já se teďka někoho pozvu a dost mě zajímá jeho reakce. Tak, vítej Galaktusy tady u mojí nový minihry. OK. Nebo mojí, no, to není úplně minihra. Okay. Je to spíš taková hra pro dospělý, no. Ale to vypadá zajímavě, ty jo. Tak co by to asi tak mohlo být, ale... Jakože vypadá to jako nějaký jako slot machine, no. Přesně tak, ale takže tady si můžeš přečíst v knížce nějaký základní informace. Vítej u výherního automatu, Make by Silly. Mega jackpot. Klasický jackpot třikrát po sobě vyhrává stack diamantových bloků, OK. Klasický jackpot je 3 diamantových bloky, předpokládám. Ano, tady máš ale kolik diabloků vyhraješ za jednotlivý věci, když ti padnou. Jo. Hoď tam 15 diabloků tady, maximum je 15. Co? Říkám, kolik? 15? No, ale můžeš hodit míň, pokud nechceš hrát, ale... Já nemyslím si, že jsi tak chudej, jako abys... Dobře, tak já tam hodím 15, no. Nebo ty se tam hodil. Jedna, no, uvidíš, tady ti to napočítá. Tady ti to počítá, hele, kolik jich máš. Jo, 15. Okay. Byly úspěšně nahrány. Takže teďka už se to točí, já jsem to tady jako pro efekt roztočil, tak můžeš dát zastavit tady tločítko. Zastaví se to hned, jo, okay, tak počkej, tak já to vypočítám. No, zastaví se ti jedno, musíš to zmáčknout třikrát a pak si že ti zastaví všechny tři. OK. No, zdal kámen, ten nejhorší. No tak to je teda. To nějak musíte vypočítat. Jde to vypočítat, nebo jako jde to jako odhadnout. Tak jo, teďka dáš roztočit znova. Yes, ok. A můžeš znova mačkat. No, že vypadlo? Yes! První víra, 4 diabloky. Vítej tě droply. No jo, tak je pozbírej. Dobrý, ok, tak jsem tě docela dobrý. Kdyby tě to nebavilo mačka, tak tady můžeš zapnout autospin. Jasně, protože tady to byla asi byla na dlouho, než 15. A to ještě si... Dvakrát za sebou. Let's go. Tyjo, tak já už mám vypočítaný, Jejda. Tak nic. Tak si myslím, že to nemám spočítaný úplně. Je to těžší, než se zdá, ale. Hodně dobrý to máš, ty, hodně dobrý. Jo, díky, ale ještě ti tady hodím ti 3 diabloky. Ještě ti ukážu autospin, jak to funguje tady. Jo, ok. Takže teďka si zapneme autospin a když dám roztočit, tak samo to tam hodí, že by jackpot? To si děláš, tady budou lidi afkovat u toho, si myslím. No to doufám. Ten autospin je strašně krutá věc, to je takový jako... To je úplně easy pak s tím. No. Kámo. Hodně dobrý tady, to je, fakt se mi to hodně líbí, jak to máš. Tak já díky moc za otestování a zdar. Tak ahoj, taky díky. Ano, to je všechno tady z toho videa, myslím si, že takováhle stavba si zaslouží dát like. Jsem zvědavej, kolik to viděla. No, na shlánou.